Tak si můžu začít, Jirko, asi začnu tím gólem. Tak viděl jsi už periferně ještě předtím, než přijel, že ten brankář té bránce není? Tak viděl jsem, že brána je prázdná, ale nečekal jsem, že by to nestihl. No. Čekal jsem spíš, že tam skočí a chytí to ještě, ale dobře, že to nestihl. První tvůj takový gól v kariéře? Asi jo, já vždycky, když vidím v televizi, jak to někdo dát přes celý hřiště golmanovi, tak si říkám, že bych taky někdy takový chtěl dát, tak aspoň jedno. Že jsme jen jsem. Tak, tak. Bylo vidět, že to nám dalo vylepšenat, že v té době prostě jste měli na vrch. Tak určitě to, nevím jestli 3-1, ale nám to pomohlo, protože předtím jsme měli přesilovku 5-3, pak 5-4 dlouhý, moc nám to nevyšlo úplně podle představ. Tak a navíc vlastně hned následově měli 3-1 přesilovku, takže kdyby to dopadlo obráceně na ligu loni, tak asi ten zápas by se jinak vyvíjel ve třetí třetině. To nám to určitě pomohlo. Překvapil vás třeba Třinec, nedal nám ani branku, neměli moc takový šance, až na konci tam tady břevno, jinak to měli víc ze hry. Já si myslím, že jsme byli dobře připraveni na ní, že jsme měli pohyb, že jsme vydrželi hrát celých 60 minut, což nám v některých zápasech trošku chybělo, že vždycky jsme hráli dobře, pak 5-minutový výpadek a bylo po zápase, takže jsme rádi, že jsme vydrželi a že jsme to zvládli. V tom boji o tu 12. ten postup asi i jako psychicky důležitý vítězství ho porazit lídra tabulky? Je to pro nás důležitý, potřebujeme jakýkoliv bod teďka. Už není na co čekat. Teďka máme dvakrát Brno, Litvinov, což jsou důležité zápasy vlastně s něma hrajeme o umístění. Tak máme to ve svých rukách a to je dobře. Když jste tam měl jednu potičku tam ve druhé třetině, tak jak se to tam semlalo? Já ani nevím, těch potiček bylo víc, vždycky tam nějaká šarvátka vznikne, no, nějaké přidržení, potažení a vždycky někdo vyteče a pak... Ale nebylo to nic velkého, bylo takové jenom držení záhlavy, tak to bylo dobrý. A celkově ten zápas nebyl taky docela jako ostrý, mimo takový standard, co bývá? Tak už vždycky ten záběr ze základní části bývá vyhrocený, my dá se říct, hrajeme o všechno už. Navíc Třinec taky jde o první místo s Hradcem, takže bylo to vidět na tom ledě, si myslím. Jak moc byla důležitá ta nula pro Brně jako hráda, když se vrátila i z olympiády, tak... To je asi otázka spíš na něho, ale já myslím, že každému golmanovi to pomůže, no. Že prostě právě říkal před zápasem, že dlouho nevyhrál zápas, když chytal, že to by to třeba zlomit, tak si myslím, že mu to určitě pomůže. No, ještě nastoupili jste vlastně s okrýkama města Omotávky do barev Ukrajiny, tak jak to vzniklo a jak to říkáte třeba hráči? Tak bavili jsme se s Simonem, jestli tak nějak symbolicky to nepodpořit, protože si myslím, že my tady řešíme hokej a nějaký body a tabulku, ale člověk si pak uvědomí, že ten život není úplně o tom hokej, že to je jenom sport a že jsou trošku důležitější věci, no, na světě. Máš ještě nějakou otázku? Jo, takže děkuji ti.